Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u druhého dílu série Sousedi se Standou a se... No, řekni, kdo seš. S nějakým divným týpkem. S divným týpkem. V minulém díle tak jste viděli, jakým způsobem jsme tady chcípali, protože hrajeme na hard, to jsem říkal, to už jsme říkali. Hrajeme na hard, je to zatím takový jako velmi zvláštní, protože prostě nemáme vůbec nic a o všechno jsme přišli. No a v tomhle tom díle, tak co se pokusíme udělat v tomto díle? V tomto díle se pokusíme nechcípat tak moc. Ano, přesně tak. Tak jo, mějte se, zatím koukejte. A já tady vidím tyhle zombíka normálně v tom, ve Zlatým Brnění. Jo, no. Typičo. Dropne to, když zabiju? Jo, dropne, no. Dropne to. Co to je? Kuk. To je hele, tlačítko? Jak, je, už. Oni mají stůl jako tlačítko? Jo, no. To jsi nevěděl? Ne. Lol. No, mají, no. To je super, jak tomu přijdou na to udělat svak? Jo, no. A počkej, to je naprosto normální přece, ne? Ty nemáš stůl no, jestli, jako obří tlačítko? Já si ráno položím sklinku vody na stůl a udělá to. To je, nemůžeš říkat joke, kdy... A pak od toho stolu odejdu a... Nemůžeš říkat joke, když piju, vole. Ty vole, to je super, když držím meč, tak nemůžu otvírat dveře. Jo, no. Už chcípli ty mrtky, nebo jak je to s nima? Já doufám, že jo. Jo, oni hoří. Smaž se. Smažte se všichni. Jo, hoří, dobrý. Ale oni půjdou do vody, nepůjdou? No, snaží se, no. Ale tady moc vody není. Jo, by the way, ti, co mají na sobě helmu, tak nezhoří. Ne? Ne. No, to je super. No jí, zase jdu teda podívat ven. Čau pavouku. Umři. Tak, pavouk umřel. Já jdu těžit cobblestone. Tady. Bambus! Šel jsem bambus. A já se jdu tady plazit. Podíváme se, jak LOL. Jsme na tom. LOL, hele, tady... Oni jsou ve studni všichni, to jsou... Tady je vesničan a má na sobě brnění. Vesničan změněnej v zombíka a má na sobě železný brnění, takže jako s těma našima kamennýma krumpáčima ho nezabijem. Aha. Hej, ten Minecraft je dobrá hra, co? No, já tady teďkom dělám operaci Kostě postřílí všechny zombíky. Tak. Já se jdu podívat okolo, co máme v okolí vesnice. Ty vole, to je takový šmejt. LOL, to je děura, ty vole. Cipni, Kostě. Cipni, Kostě. My tu máme propadlinu. Docela velkou. Co máme? Propadlinu tu máme. Docela kde? Velkou. Tady. A tady je žel... Ups, já jsem spadl dolů. Uh-oh. OK. Uh-oh. Oni zedropl. Já jsem zabil toho zombíka s tím zlatým brněním, oni zedropl. No, tam je nějaká šance, že to dropnou. Někdy to nedropnou. No to je... To je sranda, co? To je srandý kopec, ty vole. A počkej, dostanu se z té studně, nedostanu? No, já jdu těžit. Co si děláte srandu, já se nemůžu dostat ze studně? Já myslím, že nemůžeš, no. Nemůžeš, co? No nemůžu, no, jsem se propořil. Já bych ti musel jít pomoct. tady tenhle domeček. Oni tady mají toho, pavouka. No. Jako obyvatel. Jako takové zvířátko, jako takového domácího mazlíčka tady mají. Tak hovno pavouka, to je náš soused, tak se s ním seznam. Já se s ním seznamu, jo, velice zblízka teď. A je to sympaťák? Pozvem ho na kolaudačku? Je to velký sympaťák, jinak docela by mě zajímalo, proč, jak se tady ti zombíci dostali tady do toho domu, když se do něho nedá dostat? Protože on má dveře, a jo, oni má, ne, to se nemohli tady přesplat přece. Lol. Já nevím, to je prostě Minecraft. A tady jsou dveře, máme jasně zadarmo dveře, hele. Hele. Lol, tady je to, jak to vy... Jo, no. Já ti dám takový úkol. Zkus sehnat 6 kostek vlny, aby jsme si mohli na příští noc udělat postel. Protože jo, no. Ne, že bych jako nebyl vyznavač adrenalinových sportů. Dá se něco dělat s vesničanama, co jsou zombíci? A můžeš je vyléčit, no. Jak? Ty vole, to se ani neptej. Jak? Potřebuješ lektvár, hromadu štěstí, asi tak 4 díly.
Tak na to kašlu. Já no. Umři. Tak. Tak to byli naši sousedí. Sežeň vlnu. Myslím, že už jich moc nezbylo. Já jsem ti říkal, že všichni pochcípají, ty. Myslím... Nerodí se nový? Ne. Takže to už je naše? No, my jsme si to prakticky jako vyvlastnili. To je taky logika, víš, oni žijí šťastně, úplně v pohodě, se tam rozvíjí a jo, pak přijdeš ty. Najednou na ně přijde milion zombíků, kostlivců, pavouků a ani jeden creeper. Já no. Trošku rasistická hra ten Minecraft, to jo. Proč? No jakože přijdeme my a zničíme ty vole úplně, nebo respektive vyhladíme celou rasu, která obývala to místo před náma. Já no. Než, no tady žebřík nějaký. Ne, že bych neměl nic proti vyhlazování, jako, ale... Tak. No, tak budeme bydlet tady v té vesnici, no. Tak jako co, já proti tomu nic nemám. Fakt? Postavíme nějakou tu palisádu. Dobře, ale já si postavím domek kousek za vesnicí. Já budu takovej ten divnej týpek, co bydlí bokem. A... No dobře, ale postavíme palisádu nebo ne? Co je palisáda? No jako zeď kolem té vesnice. Jo, to bychom měli, no. Ale nebudem dělat to hnivou zeď. Ne, já myslím, že uděláme nějakou lepší. Třeba vodní. Vodní zeď? A to si představuješ jak, ty vole? Tam bude asi voda, co? Je, tady nějaká džuzna. Co to je za džuznu? Viděl jsi ji taky? Jo. Jsem u ní, vole. Kde seš ty? Co? Ne. Já jsem u vesnice, kousek. No já taky. A tady je takovej příkop velký. Tady je taková džuzna, to vypadá jako jeskyně. To vede někam do jeskyně. Aha. Tak. Vajíčko. Tve, proč je tu tolik slepic? Opa! No, já jsem taky pozabíjel teďka. Vlastně 60 slepic. Tak. Možná ne 60, ale prostě hodně. Já se jdu podívat po nějakých ovcích, ty jo. Já bych povraždil nějaké další slepice, ale kde mám ten crafting table? Ty jsi ho vzal? Ne. Lol. Ty kde jsem? Já jsem našel bambus. Jo, no. Já ti ho vezmu. Kde tady je ten crafting table? Já budu brát všechny bambusy a pak tě budu prodávat za drahý prachy. Klidně. Hej, mně dochází jídlo. Já potřebuju jídlo. Potřebuju krumpáč. Tak. Jak si sadí mrkve? Normálně celou mrkví? Strčíš je do země, normálně. No, to je logika jako blázen. Čau. Kde jsi? Tady, za tebou. Kde? Za tebou, aha, před tebou. Podívej, tady, já jsem mluvil tady o téhle džuzně. Pojď sem. Která? Tady. Lol, džuzna. Tady. Jeden creepři. I tam. Je to díra, no? Můžeš spadnout dolů, jsem zjistil teďka. Já mlčím. Já vůbec nic neříkám. Hele, oni ti creepři si našli cestu ven, no? A teďka jdou, obchází tu díru a hledají nejkratší cestu tak, aby vlastně si to obešli až sem do prdele. Mhm. Takže z čeho postavíme tu palisádu? No teďka asi z ničeho, tyjo. První si musíme udělat postele, ty na to jdeš úplně ve špatném pořadí. No, na co nám budou postele, když kolem nás... Ty taky mlčíš, koukám. Já jsem zrovna kraftil, ale je fajn, že jsi mi řekl. Ty jsi neslyšel za náma? Ne. Ale mohlo mi to dojít, že? Když vlezli z té díry, vole. No. Hej, to jako jsou moje věci. Nech ty věci. Já jsem jenom slyšel to, jak... jak za náma něco šustí. Což je zvláštní, protože creepři většinou nešustí. Tohle ta vesnice bude tak po 3-4 dílech úplně na sračky. Lol, ono to všechno... Kde jsi vzal ty dveře všechny? No, zesbíral z vesnice. Lol, mě skoro nic nezbylo. Ach jo. Oh my god, zase jsem vzal ty dveře. Kam šli? Ty jsi vzal? Ne. Tak kde jsi? Proč mám... Aha, já jsem vzal všechny. Možná odplavali, okay. Ne? Co děláš? No, nebož to! Proč ne? Já ti to zakazuju bořit. Ale hovno. Běž si najít svůj vlastní. Ale hovno.
Víš si najít svůj vlastní to, já to chci opravit tu vesnici. Fakt? Jo. Teď je hnusná. Neníš to. Teď je hnusná. No, to nevadí. No já potřebuji jenom crafting table, ty vole. Čekaj, já ti ho hodím, na, vem si ho. Nebo kde? Já jsem ho položil někde. No, protože vy... tady je. Jo, aha, tady. Tady je, na, vem si ho. No, dobře. Tak. A potřebuji cobblestone. Chci nakopat nějaký hlinu. Potřebuji cobblestone. Tyve, je to nějaká neefektivní ta hra, jako. Já ne, že bych čekal něco jiného, ale ono mě to vždycky překvapí. Jo, no. Je, my tu máme poušť. No, máme, no. Je, a my tu máme na poušti kopec. No, máme, no. To je fakt super. Proč? Co je s kopcem? A co ti je kopec? Já jsem si vlastně chtěl vyrobit meč. OMG, já nemám to, já nemám ani dřevěný krumpáč zas. Chceš? Tak se vrať ke mně, tě můžu hodit. Okej. Okay. A ty vole, kde bereš ty věci všechny? Kde to kradeš? Ček, já jsem to, já jsem si měl udělat, že já mám ten už kamenej krumpáč. Ne, já vím, jak to děláš. Ty za kamerou hraješ, aby si potom mohl machrovat no. V let's play, ty jo. Co? Ty mě jasný, že už máš diamanty u sebe dávno a teďka jenom jo, takhle, machruješ jo, jasný. Hele, dej mi cobblestone nějaký, když jsi tak bohatý. Počkej, já jsem něco chtěl udělat, meč jsem si chtěl vyrobit. Co chceš, krumpáč chceš? Cobblestone nechci. A k čemu je chceš? No, abych si mohl udělat cobblestone-ovej krumpáč. Tak já ti hodím můj krumpáč, na, vem si ho. A chceš ten dřevěný zpátky? Na, vem si ho. No dík. Nemáš zač. Nějak ti nejde vzít, hele. Neser. Jak to by nechtěl. Ale chodil s po něm pěkně. Mm. Hele, máš hlad? Mám. Poce, máš hlad? Hej, ty vole, já si chci taky udělat věci sám. Dívej se. A? To je pro tebe. Díky. Jak to vidět, jak zazrnáš. Jeee, to se kouří. Vypadám jak 3 dny nemitej cigán v MHDčku, ty jo. No, nic se na tom bude. Nic se na tom bude. Je tady cobblestone. Tak, a já jdu těžit cobblestone. Jaj, no tak. Tak. Tak tady to zadělám a udělám tady štěrkou. Ježišmane, to už je zase večer? Jo, no. To je sranda, co? No to je srandy kopec. Seber to, co mám zas navíc? Já sežeru tu jabko. Fuck. Ale je, to jabko. Je fajn, že ten server nelaguje. Jakože je docela plynulej. Co to je? Vy jste tady vzali ty dveře? Proč tady jsou dveře? A to myslíš vážně nebo ironicky? Ne, vážně. Jo? Ono, okay. Ono to nejde poznat, co? Jestli to myslíme vážně nebo ironicky. No, někdy ne. Ke, ne, vždycky to nepoznat, ty vole. No, tak jasně, ty vole. Ty ještě předtím, než to řekneš, tak já vím, jestli to myslíš ironicky nebo ne. Jo, takhle. Tak. Jak to tady vypadalo? Ty vole, proč je to tak kokoc... Proč je to tak napart, ta vesnice? No, jen to řekni, že je vošklivá ta vesnice. No je ošklivá, ale neřeknu, že je ošklivá, protože zas takový pražák nejsem. A jo. Tady dám dveře. Tak, já se jdu vrátit domů. No a jak bude pokračovat naše rekonstrukce vesnice, se dozvíme v dalším díle. Přesně tak. Děkujeme vám za sledování. A daj like, ne? Tak tož dejte like. Tož dejte like. Pořádnej tož, like. A pořádně, ale ten největší dejte. Nedávejte takový ten malý, dejte ten úplně ten mega obrovský. Zbořte YouTube lajkama. Tak jo, mějte se. Čus, pičus.